já jsem Apo a vítám vás mezi bokery. Jsem rád, že jste si koupili skákací boty a že vám můžu do začátku předat nějaké to know-how. Čirou náhodou tady máme jedny skákací boty, tak si pojďme ukázat, jak probíhá jejich seřízení. Do začátku je určitě dobrý najít si nějaké vyvýšené místo, například zítku, plot nebo vysokou židli. Čirou náhodou tady opět máme stůl, který úplně vyhovuje. Nejčastěji se setkáte u skákacích bot s vázáním typu calf-calf. Ten vidíme tady. A toto vázání umožňuje seřízení jednak nahoru dolů, jednak doprava doleva, to znamená, můžete korigovat, když máte nohy trošku do X nebo do O. Takhle vypadá calf-calf, když ho koupíte. Já mám pro vás ale tip na zlepšovat. Vyndejte vnitřní zipu a pootočte ji směrem k přesce. A díky tomu calf-calf nabídne teď mnohem větší pohodlí. Ve výchozím nastavení se totiž oba kraje vázání protínají přímo na holeni, což má za následek vysoký tlak a je to nepříjemné. Potřebujete klíč, desítku a imbus, ten už máte v balení. Povolujeme tak dlouho, abychom měli calf-calf takto volný. Teď můžeme nastavovat calf-calf dolů nebo nahoru, podle toho, jak je nám to pohodlné. Ideální je mít ho asi v této výšce, protože pak vám nepřekáží při ohýbání nohy a zároveň se cítíte pohodlně. Další věc, kterou můžete nastavit, je vytočení doleva doprava. S tím, že ideální je samozřejmě, aby když se postavíte, měli jste nohu rovně, nestáli jste do X nebo do O. Takže nastavíme výšku vázání tak, aby nám byla nejpohodlnější. U mě je to takhle. Dotáhneme calf-calf, teď už pořádně, aby se nastavil přímo na šířku naší nohy. Když je nám teď to uknutí pohodlný, dotáhneme první šroub. Zkontrolujeme, jestli je všechno v pořádku. Jestli je to takhle pohodlný, dotáhneme i zbylý tři šrouby. Stejný postup opakujeme i u druhé boty, s tím, že si musíme dát pozor samozřejmě, aby byla ve stejné výšce. Abyste se na skákacích botách cítili co nejlíp, je důležité si pořádně calf-calf dotáhnout. Ukážu vám, jak na to. Musíte si provlíknout vázání dvojitě, zmáčknete a táhnete co největší silou. Tímhle způsobem dotáhnete calf-calf úplně na maximum. A když budete chtít skákací boty zout, povolíte calf-calf tímto způsobem. Tak bodky jsme si seřídili, ale jak zjistíme, jestli jsme si je seřídili správně? Nejlepší je, když máte s sebou nějakého kamaráda, který se na vás koukne zezadu a řekne vám, jestli pružiny směřují rovnoběžně kolmo na zem. Sváně, jak se mi to povedlo. Tak já myslím, že tohle se mi moc nepovedlo. Jak jste viděli, pružiny směřují do O. Teď to teda uděláme trošku líp. Když jdou pružiny do O, musím vzít calf-calf a vytočit ho celý ven. Když by mi šly nohy do X, vezmu calf-calf, vytočím ho dovnitř. Na skákací boty je samozřejmě dobrý mít na začátku chrániče. Člověk nikdy neví. Ze začátku je dobrý si sehnat kamaráda nebo kamarádku, která vám se s prvními kroky na skákacích botách pomůže. Pravidlo číslo jedna. Nikdy se nesnažte stát na místě. Jakmile budete zkoušet balancovat, spadnete. Pořád v pohybu zvedáme nohy. Tak jdem na to. Ukážeme si to na Aničce. Tak, super. Teď teda vidíme, první kroky jsou trošku nejistý. Schválně si zkus, co to udělá, když dáš váhu na paty. Prohnou se kolena, padáme dozadu, to je špatně. Co to udělá, když dáme váhu na špičky? Zase přepadáváme dopředu, pokrčí se nám kolena. Takže váhu na špičky taky ne. Musíte si najít něco mezi. Váha je víc na patách než normálně, ale nechodíme na patách. Tak, zkusíme první kroky. Zvedej nohy hodně vysoko. Tak, nezapomínejte, že každá bota má o 4 kg víc teď, takže je snadné zakopnout. Super, točíme se. Pak už stačí za jednu ruku. Koukáme před sebe, nekoukáme dolů. A když jsi jistá. Je to snadné.
než začnete na skákacích botách řádně skákat, je důležité věnovat 5 až 10 minut jenom samotný chůzi. Choďte klidně do kruhu, zvykejte si na skákací boty, abyste věděli, co od nich můžete čekat. Když už umíte na botách chodit bez problémů, nestává se vám, že byste zakopli, je čas na skákání. Dřív než začnete na skákacích botách řádit a skákat 2 metry vysoko, je důležité si na ně zvyknout a skákat jen tak z jedné nohy na druhou. Když už umíte skákat z jedné nohy na druhou, cítíte, že dokážete promáčknout pružinu, přichází řada na skákání s nožmo. To je nejtěžší. Skákání s nožmo je důležitý pořád myslet na to, abyste měli rovný záda, nekoukat dolů a hlavně rovný kolena. Při odrazu je důležitý dopadat do rovných nohou. Jakmile skočíte do pokrčených nohou, vystřelí vás to dopředu, padáte. Takže vždycky pevněný celé tělo. Jakmile při výskoku pokrčíte kolena, roztočí vás to do salta dozadu. Při výskoku přitáhněte tělo naproti kolenům, abyste zastavili rotaci a před dopadem se samozřejmě nezapomeňte rozbalit. Je dobrý naučit se takzvaného péráka, jak já tomu říkám. Protože ten vás naučí opravdu efektivně využívat pružinu, aniž byste se přitom unavili. Jde o to, že po celou dobu skákání musíte mít úplně rovné nohy a při dopadu mírně pokrčíte záda. Jakmile se botičky dotknou země, záda se musí narovnat, což vás vystřelí do výšky. Pérák vám pomůže uvědomit si, že při skákání není důležitý dupat do země nohama, ale opravdu využívat efektivně zádový svaly. Při skákání je samozřejmě občas potřeba zkontrolovat botičky, jestli náhodou není nějaký defekt. Rozeskákejte se, abyste měli maximální výšku. A v maximální výšce se podívejte na svoje botičky. Při tomhle triku je zase důležitý zastavit rotaci. Abychom zastavili rotaci, musí tělo naproti nohám. Když chceme stát, máme hned několik možností. Nejjednodušší a nejčastější je kleknout si na pravou nohu a druhou nohu dát před sebe. Teď přitáhneme chodidlo co nejblíž, přeneseme váhu dopředu a odrazíme se, abychom využili opravdu jenom přední nohu. Teď už můžeme použít i zadní kopítko, který se dotklo země a vítězně jsme nahoře. Pro ty protaženější je tady ještě jeden způsob, jak stát, a to z roštěpu. Takže dáme nohy do roštěpu, jak nejvíc to jde. Zapřeme se do rukou a postupně se dostáváme nahoru. Při 180 je důležitý i nabrat co největší výšku a při odrazu otočit hlavu do směru rotace. Jak vidíte, pokud držíte ruce i nohy v ose otáčení, otočí vás to úplně samo. Pro ty pokročilejší je tady ještě 360. Jestliže umíte stojku, se skákacíma botama to není moc těžší. Důležité je jít na zem, dát jednu ruku dopředu, jednu dozadu, pořádně se odrazit a teď už jenom balancujete.
Zvládli tyhle základní triky, připravil jsem pro vás ukázku, jak to vypadá, když máte naskákáno o pár hodin víc.